Vítám vás při sledování dalšího dílu uživatelského testu mobilního telefonu Nokia X6 v 16 GB verzi. V dnešním seriálu se zaměříme na test navigace. Jak všichni už víme, tak společnost Nokia v letošním roce uvolnila licenci pro používání autonavigace v mobilním telefonu zdarma. Takže my si prověříme, jakým způsobem se tato navigace používá, jak se ovládá a také hlavně, jak to funguje v praxi. Rád bych ještě upozornil zejména neskušené uživatele mobilních telefonů na jednu podstatnou maličkost, ale zásadní pro naše peněženky. A to je, sice navigace jako taková je, licence je zdarma. Ale je třeba si dávat pozor na datové přenosy, zejména pro uživatele, kteří nemají aktivovaný nějaký internetový paušál nebo prostě povolené nějaké datové přenosy, tak je potřeba si dát pozor na to, abyste měli vypnuté asistované GPS. Je třeba používat pouze integrovaný GPS modul. Jinak by se vám autonavigace mohla hodně prodražit díky poplatkům, které vám pak následně naučtuje operátor. My se nyní podíváme, jakým způsobem lze deaktivovat vlastně to asistované GPS. Takže najedeme si do menu. Zde klikneme na položku aplikace. Nyní je to položka umístění. A zde můžeme vidět poloha, metody určování polohy. To znamená, otevřeme si a tady to můžete vidět. Jako první položka asistované GPS. Toto je nutné samozřejmě deaktivovat. Samozřejmě, jak opakuji, platí to pouze v případě pokud nemáte povolené nějaké datové přenosy. V případě, že máte prostě internet mobilu a tak dále, tak se vás to samozřejmě netýká. Je to o něco rychlejší, ta navigace, ale i při použití samostatného integrovaného GPS navigace funguje velice rychle, svižně. Načítání dat GPS při zapnutém integrovaném GPS trvá sice, může to být několik desítek sekund, Záleží, jak často navigaci používáte, pokud častěji, tak samozřejmě ten GPS vás najde velice rychle, je to třeba i do minuty, takže to není žádná hruza. Takže nyní si můžeme spustit aplikaci mapy. Tady můžeme vidět menu Ovi Map. Jak jsem již vzpomínal, je potřeba mít v mobilu stažené nejaktuálnější verzi map. A to zjistíme, jakou verzi máme nyní. Ano, tady je to, myslím, vidět verze 3.0.4. Takže tato verze je již zdarma pro použití v mobilních telefonech. Můžeme se podívat na možnosti tady nastavení. Zajímá nás například položka navigace. Zde bych rád upozornil na jednu zajímavou věc, a to je upozornění na překračování rychlosti. Podíváme se na možnosti zde. Stav upozornění můžeme zapnout nebo vypnout, samozřejmě záleží na každém, jestli nám to vyhovuje, že nás mobil upozorňuje, pokud překročíme rychlost. Zde je výhoda oproti předchozím verzím, že si můžeme nastavit rychlostní limity. Při rychlosti pod 80 km je to rozdělené. Jo, můžeme si nastavit, jaký limit prostě. Při, v případě překročení rychlosti o daný limit nás samozřejmě navigace při jízdě upozorní. Pak následně při testu samotné navigace za jízdy to bude vidět v reálu, jak to perfektně funguje. Nyní si v krátkosti ukážeme, jakým způsobem můžeme nastavit cíl naší cesty pro autonavigaci. Takže v menu Ovi Map si klikneme autem, dáme nastavit cíl. Zde si můžeme vybrat spoložek buď z historie, z oblíbených, anebo můžeme vyhledat. V této verzi map je to řešeno okénkem, kde se zadává přímo cíl naší cesty. Když na to klikneme, se nám otevře klávesnice, tak napíšeme například Olomouc. potvrdíme, vyhledá nám to, ukáže nám možnosti, které si můžeme vybrat, potvrdím nějakou možnost. Tak, tady už se nám ukáže čekání na GPS, samozřejmě teď jsme ve vnitřku, takže nám nic tady nenajde, nicméně je to připravené, ve chvíli, kdy se spojí s, se satelitem, v té chvíli e, navigace začíná fungovat. Nejlepším způsobem, jak si lze naplánovat svou trasu je pomocí Ovi Map přímo na stránkách Nokia přes internet kde se, když se přihlásíte tak máte k dispozici spoustu různých funkcí můžete si zde najít konkrétní místo já jsem zadal třeba konkrétně Olomouc zde mi naskočily různá místa samozřejmě lze si zadat i Přesnou adresu, anebo když už víte, kam chcete jet, tak si toto místo samozřejmě uložíte do trasy. Dělá se to naprosto jednoduchým způsobem. Zde si na mapě najdu konkrétní místo, kam chci jet. Kliknu pravým tlačítkem, vyskočí mi kontextová nabídka, kde si můžu buď vytvořit místo, přidat do oblíbených, přidám si do trasy, tak například přidám si to do trasy. Když se podíváme, tak už se mi to tady zabrazilo. Tak to si můžete naplánovat naprosto přesně celou svou trasu. Dáte si e, zde různé záchytné boty, kudy e, chcete projíždět, nebo kde se chcete případně zastavit. Celou tuto trasu si následně uložíte do oblíbených. Já jsem si takto uložil jednu fiktivní trasu, kterou pak v testu si projedeme. Je to trasa z Lipníka nad Bečvou do Olomouce. Nyní můžeme vidět, tady se nám zobrazila celá trasa, kudy se pojede. Výhoda přes internet aplikaci je ta, že si to můžete zobrazit. Dáte si náhled trasy a v podstatě si to můžete přehrát celou trasu, kudy pojedete. Krásně vám to na internetu zobrazuje, si to případně můžete zvětšit. V levé části obrazovky se samozřejmě zobrazují ty jednotlivá místa, ty zastávky takzvané, které jsme si zde dali, nebo ty pomocné body. A nyní se nám krásně zobrazuje trasa, kudy pojedeme až následně do cíle. Takto si můžete krásně zkontrolovat celou svou trasu, jestli jste si to správně naplánovali, aby vás navigace náhodou nenavigovala někam úplně jinam. Trasu, kterou jste si naplánovali, máte uložený v oblíbených položkách zde přímo na internetu. Jak to ale dostat do mobilního telefonu? V současné době lze dostat naplánovanou trasu pouze přes internet, to znamená, musíme se připojit k internetu. Pokud máte možnost připojit se přes Wi-Fi, lze toto provést i přes Wi-Fi připojení, v případě, že ne musíte se připojit klasicky přes internet, samozřejmě je to spoplatněné pak podle operátora nebo podle tarifu, jak máte takže klikneme na oblíbené položky zde máme synchronizovat s OVI klikneme na to zde se vás to zeptá, jestli se připojí, potvrdíte ANO no A nyní samozřejmě záleží, jaké máte připojení pokud jste přes Wi-Fi, samozřejmě přes Wi-Fi pokud ne, samozřejmě vás to přepolítají v případě, v tomto případě je to přes t Mobile. Já to dám nyní zrušit, ale já už to tam mám nahráno, tuto trasu. Následně po synchronizaci e, tuto naplánovanou trasu nalezneme zde, v trasách. Nyní zde můžeme vidět položku a když na ní klikneme, tak když probíhá výpočet, se nám zobrazí. No a nyní, když dáme volby, můžeme zahájit cestu a můžeme vyrazit. Ve chvíli, kdy najde signál, tak začíná navigování.